Dobrý den, milí přátelé, je tady další neděle, čtvrtá posní a tak vás srdečně zvu, abychom se do ní společně uvedli a připravili se na ní. V Evangeliu budeme číst kousek třetí kapitoly Jana. Je to vyprávění o tom, jak Nikodem v noci přijde s Ježíšem probrat nějaké věci. A hned na začátku je možná dobré říci, že ten úryvek, který čteme, a toto setkání Nikodema a Ježíše, vlastně docela úzce navazuje na to, co jsme četli minule, kdy Ježíš vyhání z chrámu směnárníky a prodavače. A tak to je možná první věc, kterou bych rád nadhodil. To znamení, která tam Ježíš udělal, tak možná pro mnoho lidí, zvlášť třeba pro farize, bylo velmi složité, velmi těžké pochopit, co tím vlastně Ježíš myslí a co to má znamenat. A tak Nikodem se odvažuje a tyto své otázky dokáže otevřít s Ježíšem. A v tom nám může být skvělým příkladem. Do modlitby patří to, že si sednu, spočinu v Ježíšově blízkosti a svěřím mu různé pasáže mého života, které jsou pro mě nějak těžké, které, kterým nerozumím. Ježíš si vždycky najde čas, aby mě vyslechl a je dobré se to nějak učit a takhle mu svěřovat věci, kterým třeba nerozumím, tak se učit mu je nějak vyjadřovat a naslouchat, aby mě učil tady nějak vidět věci jeho očima. Co to vlastně, pane, znamená, to, co se mi děje v životě? Taky to může být krásně, krásným příkladem toho, co prožíváme třeba i v těch našich modlitbách v našich rodinách. Sdílíme se, vyprávíme si o věcech, které se dějí v našem životě a prosíme Boha, aby nám do toho vrhl svoje světlo. Takže ten první moment, který nadhazuju, Nikodem, který přichází k Ježíši v noci, v čase klidu, kdy se nikam nechvátá, tak podobným způsobem můžu jít probrat s Ježíšem věci, které patří do mého života. Ježíš mu to tam nějakým způsobem začne vyprávět, že ten, ten rozhovor není úplně krátký a my začínáme obrazem, který tam Ježíš zmiňuje, na který potom naváže a to je had na poušti. Jako možíš vyvýšil na poušti hada, tak musí být syn člověka vyvýšen, aby každý, kdo v něj uvěří, tedy měl život věčný, kdo na něj pohlédne. Tak nejdříve ten had na poušti, což je tedy Příhoda, kterou si Ježíš nějakým způsobem tady bere a která bude vysvětlovat, co vlastně jí znamená Ježíšův kříž, potom. A na té poušti, co se stalo, židé vlastně pro svoji nevěru se střetli s velikým nebezpečím. Bůh na ně poslal hady, kteří je štípali a vlastně. Ta naděje nebo to vysvobození nebylo v tom, že je ubili nebo že od nich utekli, ale že Mojžíš vzal hůl a udělal hada bronzového na které, nebo měděného. A kdo na něj s vírou pohleděl, tak byl vlastně zachráněn. A chtělo je to naučit, že to, z čeho máme strach, a nás to tedy může podobně naučit, to, z čeho máme strach, tak se nevyřeší tím, že od toho utečeme nebo že to zlikvidujeme, to by byla vlastně nekonečná práce. Zvlášť možná v dnešním čase, v dnešním světě je těch hadů, kteří nás ohrožují tolik, že to není nedává řešení. Zkrátka, to není řešení, abych pobyl všechno to, co, abych se zbavil všech momentů, které mi můžou uh, nahánět strach. Uh, spíš řešení je v tom, abych uvěřil, že abych dokázal zvednout uh, zrak zhůru, a uvěřil, že je tady Bůh, který je silnější než jakékoliv nebezpečí. To znamená, ne, že se dívám dolů pod moje nohy a o to víc mě to děsí, paralyzuje a vlastně mě to znemožňuje další cestu, ale spíš jsem schopný tedy nějak se podívat nahoru a to právě to mi dá nadhled nad tím, co prožívám a dokážu potom. Se nějak odhodlat k další cestě. Takže to by bylo znamení, teda, na které Ježíš nějak odkazuje a které připomíná. A Ježíš říká: A podobně musí být vyvýšen syn člověka. A to je docela zajímavé, že Jan, evangelista, a už, protože už to taky píše nejpozději, už to evangelium je vlastně vzniká, je nejmladší, které máme tak on už vlastně v kříži vidí nejenom to utrpení, nejenom bolest, ale právě vyvýšení. A to proč? Protože Ježíš je tam vyvýšen, protože je to místo, kde nejvíce můžeme poznávat boží lásku, kterou má k člověku. Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby zachránil svět, aby ho spasil. To vidíme právě na kříži. Právě proto má cenu na ten kříž pohlédnout. To znamená pro Jana, a od nás k tomu, zva bychom to viděli podobně. Kříž není jenom to, co je moment nějakého utrpení a bolesti, ale právě také boží lásky. Podobně já ve svých těch křížích života v tom těžkém ano. Samozřejmě, to bolí a je to těžké, je to nesrozumitelné, ale můžu. Prosit Boha, dej mi podobný zrak. Ať v tom vidím, že právě tam nějak přicházíš, tam i projevuješ tvoji lásku. Tam, protože se se mnou spojuješ i v mém utrpení, tak to můžou být věci, které mě učí nejvíc o tom, že to tedy se mnou myslíš opravdu vážně a že dokážeš provázet kompletní můj život, včetně všeho toho těžkého, co se tam nějak objevuje. A čtvrtá poznámka, poslední, pak tam tedy padá slovo osoudu. A když bychom to četli špatně, tak protože se tam mluví také o odsouzení, kdo neuvěří, už je odsouzen, kdo uvěří v boží příchod, v božího syna, tak už tak je zachráněn, vlastně nebude souzen. Tak, si, tak to může působit velmi tvrdě a řeknu si, aha, tak já když teda nestihnou uvěřit nebo něco podobného, tak už budu odsouzen. Co to, co to vlastně tedy znamená? A tady si právě myslím, že to můžeme krásně spojit s tím Ježíšovým prorockým gestem, které jsme viděli minulý týden. Kdo neuvěří v Ježíše, je už odsouzen. Protože proč? <laughs> Protože vlastně tedy vsadil na náboženství pohanské, na náboženství toho, že si směním nějaké své dobré věci, dobré skutky, modlitby za svoji spásu. A to vlastně není možné, to vede k odsouzení. To jsem odsouzen k tomu, abych se do nekonečna uh, tady lopotil a stejně spásu prostě nemůžu uh, do, dosáhnout. Jsem odsouzen, uh, protože se snažím s Bohem uh, obchodovat, ale on mi nabízí dar. A já vlastně, když mu pořád vnucu nějaké svoje výkony, tak ten dar odmítám, což je tedy to odsouzení. Naopak, pokud to přijmu, tady tu logiku božího daru, tak už jsem vlastně zachráněn. A To znamená, zase nás to vrací ne náboženství aby, ale náboženství protože. Ne náboženství obchodu, a zásluhy a náboženství daru. Když přijmu, uvěřím tomu, že Ježíš se mi dává jako dar, že spása je mi daná jako dar a začnu na to odpovídat, tak v tom je spása. Pokud tomu neuvěřím a budu pořád v logice obchodu, musím si něco zasloužit, snažím si tedy já sám nějak zabezpečit, koupit si spásu, tak to je opravdu vlastně odsouzení. To jsem uzavřen do samoty, do sebe lítosti, sebe, nějakého zdokonalování do nějakého sebe náboženství vlastně. A to prostě nemůže fungovat, protože spásu můžu pouze přejmout. Tak, tolik čtyři podněty k docela důležité a neúplně jednoduché kapitole Janova evangelia, schrnu to tedy. Nejdříve si můžu uvědomit ten veliký dar, že jako nikodem můžu přijít k Ježíši a můžu se ho ptát na věci, které prožívám ve svém životě, na to, co znamenají. Potom je tam moment toho hada, který mě učí to, abych ve svých věcech, kdy mě nahání strach, ve svých těžkostech, abych se nestrácel čas a nemyslel si, že se vysvobodím tím, že. Pobiju hady, pobiju to, co zbavím se toho, co mě nějakým způsobem nahání strach, ale spíš je to v tom, že pocítím, že nebo zvednu zrak zhůru, protože spása přichází od Boha, od toho, kdo mě tedy nějak může osvobodit od strachu. Potom je tam to vyvýšení Ježíše, kříž jako projev boží lásky, projev nejenom nahlížím nejenom utrpení a bolesti Ježíše, ale hlavně to, že On je Bohem, který, nebo právě kříž, který může být projev toho, že mě Bůh má opravdu rád. A poslední moment soudu, odsouzen jsem tehdy, když chci pořád s Bohem obchodovat a zasloužit si svoji vlastní spásu. To prostě není možné. Naopak v momentě, kdy uvěřím v Boží dar, tak už jsem zachráněn. Tak tolik čtyři podněty k této neděli. Děkuji, že jste sledovali, a přeju vám požehnanou neděli a buďte s Bohem. Těším se zase za týden.